Pane Látale, vy jste bezprostředně po závěrečném hvizdu zmizel v kabině. Velká frustrace? Tak frustrace, mrzí to. Předvedeme na Slavii výborný výkon, střelíme tři branky a dostaneme v poslední minutě gól, tak to určitě mrzí. Když se vydáme po stopách toho utkání, nejprve vás dvakrát takzvaně vypekl valem, tam mělo to nějakého společného jmenovatele? Tak udělali jsme individuální chyby, my jsme věděli, že Černák v přípravě to nenahrál, ale chtěli jsme do toho zápasu vložit rychlostní typy. Já myslím, že se nám to povedlo, protože jsme z každého breaku hrozili a samozřejmě udělali nám tady dvě chyby osobně, ale to mužstvo se vždycky zvedlo a vždycky jsme vyrovnali. To vyrovnání určitě pro vás důležité. Po třetím gólu nestratili jste trošku na pohybu? My jsme to prostřídali, samozřejmě prostřídali jsme to. Už to nebylo tak kompaktní, jak v té první polovině, protože Benny vlastně tady byl s náma krátkou dobu, trošku nám to tam nesedělo, nepohybovali jsme se tak dobře, už jsme se spíš zatáhli, ale když to vydržíte 26. minuty, tak se to má nějak ukopat, no to prostě ta frustrace je velká. Vy jste hrál na malou aktivitu, na závěr podzimu, ta aktivita tam dnes byla a hlavně z kraje druhého poločasu jste musel být spokojený. Tak samozřejmě, já jsem teďka v kabině klukům řekl, zapomeňte na to a chystejme se na sobotu. Jestli se s takovým výkonem nastoupíme v sobotu a předvedeme ho, tak budeme úspěšní a musíme to přenést do dalších zápasů. Museli jste hodně variovat v průběhu utkání i s rozestavením. Dohrávali jste vlastně s jedním čistokrevným stoperem. Jak moc vám to dělá vrásky na čela, jak to vaše svěřence zvládli? No, tak měli jsme obrovské problémy na stoperu. Chyběl nám Hurtado, pak se nám zranil Štěpánek, zranil se nám Martinez, vlastně museli jsme Tomáše Hipšmana vlastně dát na stopera, to už byla improvizace, my už jsme s tím točili na posledních chvíli, co jsme měli. Pleštěl taky, vydržel nám 60 minut, neměli jsme halbeka, takže už jsme tam dávali, co nám bylo. Souček taky není stoper, taky musel by pomoct na stoperu, takže říkám, my jsme to ze stavu lepili z postu na post. Každopádně máte na čem stavět, už jste to trošku i naznačil, že máte na čem stavět. Tak máme samozřejmě, já jsem říkal klukům, ty běžecké výkony, individuální výkony, týmový výkony tam byly dneska a to se je potřeba přenést do dalšího zápasu.